Prachaticích byl realizován projekt s názvem Den zdravotně postižených a nejen jich a počítáme s vámi. Na projekty Prachatičtí získali dotace z Jihočeského kraje, města Prachatice, vlastních zdrojů a Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. Realizátory projektu se stala OPS Krebul, město Prachatice, dobrovolníci a KIS Prachatice. Dílčími projekty byly Ne ruka, to duše maluje. Vernisáž a výstava obrazů umělců malujících ústy a nohama s názvem Ne ruka, to duše maluje byla od nakladatelství Úmum Liberec. Obrazy byly umístěny jednak v divadelní kavárně a také v sálu v domu Křižovatka u parku OPS Krebul v Prachaticích. Proběhlo i setkání se třemi umělci, Pavlem Hejhalem, Zdeňkou Ješkovou a Tomášem Janouškem. Výstavu otevřel místostarosta města Jan Klimeš. Přítomní byli také senioři, zástupci organizací Rady seniorů města Prachatice, kteří ocenili zajímavou akci, prostor k integraci a setkání s postiženými. Thank you.
výtvarný workshop. Hlavním organizátorem se stala společnost Krebo s Jiřím Gabrielem Kučerou, pedagogem, vedoucím dobrovolnického centra Prachatice, který pro účastníky připravil velké malování. Velké malování znamenalo, že na stolech byla připravena velká okna, čtvrtky, do kterých malovali účastníci vše, co vidí doma ze svých oken. Malovalo se tuškami, voskovkami, fixami, ale i temperami. Jinou rukou to proto, že jsme chtěli, aby se přiblížili handicapu, kteří mají lidé s omezeným pohybem. A věřte, nebylo to jednoduché, za to výstupy, práce po skončení namalování, vyvěšené na stěně byly nádherné. Oceněná asistentka. Starosta města Martin Malý zahájil setkání osob se zdravotním postižením a seniorů v Prachaticích. Setkání bylo nejen jich, ale i rodinných příslušníků, přátel, pečovatelů, osobních asistentů, pedagogických asistentů, zdravotníků, sociálních pracovníků, pečovatelů v Městském divadle v Prachaticích koncem roku. Na úvod popřál všem přítomným pevného zdraví a hned poté předal ocenění Andreje Maťchové, která se dlouhodobě stará a je po ruce jako pedagogický i osobní asistent těžce zdravotně postiženému Adamovi Poštovi na zdejším prachatickém gymnáziu. Byť byl oceněn pouze jeden človíček, pomyslně to bylo poděkování všem, kteří stojí při zdravotně postižených, pomáhají jim. Divadlo plné smíchu. Divadlo plné smíchu s programem Včera, dnes a zítra aneb nové scénky Felixe Holzmana jako dárek pro osoby se zdravotním postižením a dobrovolníky. Divadelní představení v podání pánů Davida Šíra a Miroslava Rejla nemělo chybu. Představení bylo uvedeno ve spolupráci s divadlem Semafor a rodinou Felixe Holzmana. Scénky si vybírali samotní účastníci představení a představení bylo interaktivní. Nechyběla řada známých scének jako aluminiový klíček, náhodné setkání, alibi, svačina, ukulele a klasika Včera, dnes a zítra. Smích, potlesk se opakoval, stále dokola, po celé 2 hodiny představení. Dobrovolníkům byly lístky předávány zdarma, ostatní podpořili zakoupením vstupenky samotný projekt. Dobrá tedy, poslouchejte, dávajte dobrý pozor. Řekněte mi například, kde je Zanzibar. Zanzibar? No ano, já se vás ptám, kde je Zanzibar. Ano. Tak Zanzibar tedy? A to myslíte přesně, jako kde je? No ano, přesně, kde je Zanzibar. Ano. Tak přesně tedy? To víte, to je těžké, já takhle Prachaticích, takhle ty putiky neznám. Takže prosím, Zanzibar, to přece není žádná putika, ale ostrov Dar es Salaamu. U jakýho salámu? U Dar es Salaamu, to je město v Africe. Takhle, no to, ale jak já mám vědět, že Zanzibar je u nějakého města? Ze salámu, když jsem tam v životě nebyl. No, podívejte se, na tom přece ale vůbec nezáleží. Otázku jste správně nezodpověděl, nemáte žádný bod. Ptáte se vy mě no, a je to... To nemáte žádný, ptáte se potom, ale nemůžete dávat takovýhle divný otázky taky. Salámový, že jo? Musíte se ptát něco lehčího, když jde o ceny a ne tady. Samý takový, kdo to má vědět, dovolte, já se domnívám, že to nebyla těžká otázka. Pokud ale chcete, já vám mohu dát jinou podobného. Povídám něco, co vím, a ne tady samozřejmě takovýhle, kdo to má. No dobrá. Tak řekněte mi například, kde leží Addis Abeba. Kde leží Addis Abeba? Já se vás ptám, kde leží Addis Abeba. Jo, kde leží?
Addis Abeba. To je nebeda, Abeba, kde leží Addis Abeba? Addis Abeba, kde leží, ano. Ne kde leží, ale kde leží. Teda kde leží, jsem tě samozřejmě, kde leží. Addis Abeba. Addis Abeba. Addis Abeba, kde leží. Ano. To samozřejmě, to není problém, ten Lindstam. Tak leží tedy? A to jsou nějaký manželé, nebo kdy? Ale když je přemýšlejte trochu, Addis Abeba, takové známé jméno je to? To jsou známý jméno, tohle ano. Fudík od Erny. Na to pole nad jezerem seděl Erben. Podnik tam seděl. Pod Erbenem. Pod večerem. Seděl pod večerem. A splná hrdla křičel. A splná hrdla křičel, prosím vás, člověče, vy to vůbec, ale vůbec neumíte. Neovládáte, jak je tohle to možné? Já jsem se to učil dál, hodně. Kampaň a pošli to dál. Součástí setkání byla i kampaň a pošli to dál, kdy příchozí ke svému lístku do divadla přinášeli pod stromeček dárečky, vlastnoručně zabalené a s láskou darované. Vernisáž fotografií. Město Prachatice, OPS Krebul a dobrovolníci připravili na 1. ledna 2015 vernisáž výstavy velkoformátových fotografií Počítáme s vámi. Výstava je pokračováním projektu z roku 2014. Výstava byla nainstalovaná v prostorech Informačního centra pro mládež v Prachaticích v domě Křižovatka u parku. Na fotografii Hanky Rábenhauptové jsou lidé se zdravotním postižením a seniori při aktivitách, které pro ně připravuje město Prachatice, jednotlivci, společnosti a organizace města nebo zdravotně postižení sami sobě. Výstava fotografií je spojená i s besedami s lidmi z fotografií. Komunikace s osobami se zdravotním postižením na radnici. Účastníci kurzu se setkali s osobami na vozíčku, nevidomými, sluchově postiženými, agresivními, duševně nemocnými, mentálně postiženými, figuranty dobrovolníky a učili se komunikaci zcela prakticky přímo na úřadu. Nechyběla ani trocha teorie, prezentace spolků, hry, kvízy a zábava. Závěr pak patřil pozvání do kavárny po tmě, ve které si všichni vyzkoušeli, jak těžké je bez jednoho smyslu zvládnout občerstvení, stejně tak při posazení na mechanický vozík jet, sebrat ztracenou věc ze země nebo i dělat doprovod nevidomému. Příležitost pro osoby s omezením. Klienti centra Strom Dub u Prachatic nacvičili pro oslavy Dne zdravotně postižených celá nové originální vystoupení pod vedením Miroslava Bednára, a to bubnování se zpěvem. Do bubnování zatáhli i přítomné účastníky setkání, a to jak děti se zdravotním postižením, tak zdravé děti a studenty, paní učitelky, ale i organizátory doprovod. Vytvořili tak skvělou atmosféru, na kterou se bude dlouho vzpomínat. Den zdravotně postižených v Prachaticích má dlouholetou tradici. Je to příklad správné integrace. Díky umělcům, malujícím ústy a nohama, se stalo toto setkání originálním, bylo přijato s velkým zaujetím a pokorou. Již dnes organizátoři připravují další ročník. Máte se na co těšit.